Dvojitý hemlock s rukama ven. Tak, od středu šátku si naměříme zhruba 20 cm, která dáme na zádička dítěte. Vyhupneme si dítě na záda. Takže na levé straně máme kratší část a na pravé delší. Horní lem si zajistíme mezi kolena, spodní lem co nejvíce potáhneme. Založím pod prdelku a levou část si stáhneme do ruky. Po té šířce pěkně utáhneme šátyček. Tak. A zajistíme na stehně. Tak. Pravou část sedeme pod rameno. A stáhneme. Teď vedeme šátek přes prsa, přes pruh, pod kolínkem vezmeme si horní len, vytáhneme ji pěkně nahoru přes dubku. Spodní len si také založíme. A pěkně si zase utáhneme látku do pravé ruky. Pokud máme pěkně utaženo, pruh šátku vedeme pod kapsou, doplečeme. Tak. Zároveň si povolíme levou část a vedeme přes lemy, křížíme pod prdelkou, pod kolínka a na břiše zauzlujeme. Upravíme si na prsenku. Aby to trošku vypadalo, pistoňčku. Zkontrolujeme si podsazení. Tak špiky zatlačíme do nožiček. Tak. Tata.